Vítám vás, milí diváci, u dalšího vydání pořadu Halo, tady Relax. Pojďme se podívat, jaké novinky z naší televize jsme si pro vás připravili. Podíváme se, na koho se můžete těšit v nedělním vydání Poslední zhasne. Nalákáme vás ke sledování megakoncertu Rádia Čas. Vyrazíme společně na pivobraní. Zpět do rukou malých poctivých pivovarníků se srdíčkem na pravém místě a láskou k dílu. Budeme cestovat po Česku s relaxem na špacíru. Ahoj, Laurinko. Navnadíme vás na velkou letní soutěž s Natálií Oreiro. Budeme odpovídat na vaše dotazy. Představíme si dalšího hosta sedmi pádů Honzy Dětka. Řekneme vám více o sitcomu Benzínka. Strašně zdržujete naše zákazy. No jo, ale porušujete zákon. Který vůl tohle vymyslel? Zasoutěžíme si a rozdáme výhry. A na závěr se podíváme, jak se zvířátka navzájem mohou adoptovat. Pokud patříte mezi pravidelné diváky pořadu Poslední zhasne, anebo jste velkými fanoušky herce, moderátora, zpěváka a imitátora Vládi Hrona, tak si určitě nenechte ujít další díl show Poslední zhasne, se kterou pravidelně uzavíráme celý týden. Sledovat ji můžete v neděli od 21:25. Now you'll leave me, love of my life, can't you see? Bring him back, don't take it away from me, because you don't know what it means to me. Sobotní večery na relaxu patří velkolepé zábavě. Rádi vás bavíme, a tak jsme si pro vás přichystali další díl megakoncertu Rádia Čas. Jeho další část uvidíte v sobotu 8. července od 20:25. Je tam spánek tvůj atlet, ten, kdo si věří, chce vítězet. Jsme o krok nál a já známé léčby chystám. Zůstaňme takto chvílu stát, všechno krásné máme čas. Vím, že jsi právě, právě ta, kterou mám rád. Půl kulatého 5. jubilea se o posledním červnovém víkendu dočkal novojčínský svátek dobrého piva i muziky. Od časných sobotních hodin ožilo Masarykovo náměstí a taky přilehlé prostory festivalem pivobraní. Zatímco prvního ročníku novojčínského pivobraní se zúčastnilo asi 5000 návštěvníků, na tom loňském se napočítalo už více než 13 000 lidí a na Masarykově náměstí se vytočilo více než 100 hektolitrů piva. Bude tento rekord letos překonán? Vynikající počasí tomu rozhodně nasvědčuje. Mimochodem, Nový Jičín a pivovarnictví, to se opravdu rýmuje, a dokonce už od velmi dávných časů. Své o tom ví i současný starosta, a to ani tak ne vzhledem ke svému věku, ale spíše k erudici historika. Já tady přímo v centru náměstí stál kdysi dřevěný pivovar,
pak dlouho, několik set let byl pivovar tady na kraji náměstí a potom ještě se vařilo pivo zase v Loužce tady v Novém Jičíně v průběhu 20. století, takže opravdu to pivo tady má tradici a tak jsme založili tady pivobraní a jsem rád, jak se tato tradice tady uchytila. Jak už věděli Bedřich Smetana, Karel Sabina a jejich současníci, to pívečko, to věru je nebeský dar. A my máme to štěstí, že žijeme v době, kdy se jeho příprava vrací více a více z megakapacitních výrobních linek zpět do rukou malých poctivých pivovarníků se srdíčkem na pravém místě a láskou k dílu. Mini pivovary jsou trendy. Asi dáváme přednost mikropivovarům, protože vyrábějí zajímavější druhy piv, různé pivní speciály, které se více hodí na tu ochutnávku, než asi na každodenní konzumaci. Menší, jak ochutnat od každého vzorek. Nám chutná všecko, co tu máme v okolí, tak zkoušíme třeba ve Štramberku, v Kozlovici, to jsme zkoušeli, ty byly dobré, takže souhlasím mají s malým, mají s velkým. Nám chutná všecko, ale. Pivo máme rád a mě je to jedno, kdo to dělá. Pivobraní je akcí s mezinárodním přesahem. 25 soutěžících sládků pochází z 6 různých zemí a nemohou samozřejmě chybět zástupci partnerských měst. Jsem rád, že tady mám třeba pivo z Epinalu, je tady naše partnerská města Epinala a Novelárat, že se účastní, takže myslím, že se ta celá akce povede. Pro televizi Relax Ondřej Trčálek. Pořadem Relax na špacíru každou sobotu a neděli od 11.15 pravidelně obrážíme doslova a do písmene světa kraj. Tentokrát jsme pro vás vybrali další místo na zajímavý rodinný výlet. Připravte si svačiny a zásobu dobré energie. Právě teď vyrážíme. Dnes se budeme chlubit cizím peřím, a tedy peřím vzácných papoušků. V první papouští zoo v České republice najdete ji v Bošovicích nedaleko Brna. Jak se tak přihodí, že si člověk otevře papouští zoologickou zahradu? Nás tomu vedly mnohaleté zkušenosti. Manžel chová papoušky už více jak 45 roku a chtěli jsme si pořídit nové druhy papoušku, vybudovat nové chovatelské zařízení a říkali jsme si, že by bylo škoda neukázat to veřejnosti. Jaké druhy papoušku ve vaší zoologické zahradě můžeme vidět? My máme celkem 30 druhů papoušků, z těch nejmenších jsou to aratinky, amazonci z afrických druhů, potom senegalští papoušci, pak ze středních papoušků bych uvedla žaky, amazoniany nebo malé druhy aru a potom z větších druhů papoušků jsou to samozřejmě velké druhy aru. Celkem v zoo je možné pozorovat na 150 kusů papoušků, mění se to samozřejmě sezóně, teď máme odchovy, takže těch papoušků je ještě o něco více. Laurinka! Laurinka, no hodná! Ahoj, Laurinko! Laurinka! Velká letní soutěž s Natálií Oreiro je tu! Zapojte se do ní s televizí Relax. Převlečte se za divokého anděla, kačoru nebo monitu a pošlete nám vaše vtipné selfie, foto nebo video a vyhrajte dovolenou do jedné z předních evropských destinací. Soutěž platí do 26. srpna. A teď už jsou na řadě vaše dotazy. Dobrý den, byla jsem spolu se známými pravidelným návštěvníkem natáčení pořadu Poslední zhasne ještě v divadle Radka Brzobohatého, kdy nám vyhovoval termín od 17 hodin. Co bylo natáčení přesunuto na 16. hodinu v divadle U hasičů, se už nemůžeme těchto natáčení zúčastnit. Není možné termín přesunout? Čas natáčení bohužel do budoucna nemůžeme změnit vzhledem k možnostem divadla U hasičů. I tak doufáme, že pořadu zachováte svou přízeň. Prosím vás, nestihla jsem si opsat mailovou adresu do pořadu Zvěřinec. Mohli byste nám ji zopakovat? Děkuji, Martina.
Martino, fotky svých domácích mazlíčků můžete posílat na e-mail zvěřinec@televizerelax.cz. Můžu sledovat televizi Relax na internetu úplně zdarma? A pokud ne, kolik musím platit měsíční poplatek? Paní Jarko, televize Relax přes internet nevysílá. Na našich webových stránkách ale najdete archiv pořadů a zbytek umisťujeme na náš YouTube kanál. Televizi Relax ale můžete sledovat zcela zdarma, a to v rámci digitálního pozemního vysílání Multiplexu 4 nebo díky službám Skylink, UPC a O2 TV. Zdravím do televize Relax. Zajímalo by mě, kdy budete vysílat novou telenovelu. Pane Karle, novou telenovelu pro vás chystáme už od září. Sledujte televizi Relax a my vám po celé léto budeme posílat malé nápovědy, jaká to bude. Určitě se máte na co těšit. Ptejte se nás i na našem facebookovém profilu na webu facebook.com/televize relax nebo nám svůj dotaz zavolejte na náš záznamník na číslo 596 969 133. Na televizi Relax můžete sledovat i netradiční talk show 7 pádů Honzy Dětka. Tu vysíláme v premiéře každou sobotu od 22.30. Teď už si prozradíme jméno dalšího hosta, kterého bude Honza skloňovat na 7 pádů. Dnes večer jste mohli sledovat první díl sitcomové komedie Benzínka, která vznikla pod taktovkou Petra Marečka. V prvním díle si zahráli třeba Jan Antonín Duchoslav anebo populární bavič Miloš Knor. Pokud jste první díl nestihli, tak se dívejte právě teď. Co jste to řekla? Cože se? Zopakujte to! No tak s tím nemám nejmenší problém. Jste vykořisťovatel. A vůl k tomu. Postarám se, abyste si neškrtla na žádný benzínce. Vy si neškrtnete ani jako hajzlbába. No tak takhle mě připravit o kariéru. Od vás bych byl i to hovno s přirážkou. Cože? Cože vy mě tady necháte balit 300 baget a prodali se jen dvě? No a co? No. Tak se neprodali, no. Aspoň se měla co ukrát starýmu k večeři. Prosím. Tak si ty vaše bagety sežerte sám, stejně nám už lezou ušima. Ale víte, o co tady jde? Já tady dřu od rána do večera jako mezek, non-stop 3 neděle. A co za to mám? Co za to mám? 10 000 hrubýho. A co byste chtěla? No tak aspoň, abych měla na nájem, protože i v tom podělaném Amazonu mají víc. A nechtěla byste rovnou tohleto křeslo? Nechtěla byste být manažerka? No tak to bych si pomohla, bych opravdu. Klid, vydržte, nevidíte, že tady máme jednání? Takej žebrák si přijde pro Margotku, na to mám akorát čas. Běžte ho zkásnout. Ale no jo. Běžte vám to. Idiot. To byste nevěřili. To bychom věřili. To jsem dlužnej. Ta Margotka. 19 Kč, prosím. Jak se vám to jí nakupilo, co? Jistě. Bude klid, až tady nebudete. No jistě. Jsi mi měla vrátit korunu. Jo, no. A účtenku? Poprosím. Ale tady to stejně nikdo nechce. No to by se na vás mohl jednou taky někdo stěžovat. No určitě to by mohl, já bych ho poslala tímhle směrem, víte, na hlavák. Do lampárny na hlavák, no, tak to asi nebudeme dál zdržovat. Ono totiž už si na tu vaši pumpu, jeho. Na tu vaši pumpu už dávno udání přišlo. Mm-hmm. Tak jak to tady funguje, to já jsem viděl prakticky v přímým přenosu. No tak asi nebudeme tady dělat rozruch a půjdeme rovnou dozadu, ne? No, tak prosím. Jistě, prosím, tudy. No tak, co chcete vidět? Úplně všechno, milej pane. Budu chtít vidět úplně všechno. No, helejte se, my to EET máme, jo. Mm-hmm. No, my ho vlastně nepoužíváme. My jsme ho používali, ale zjistili jsme, že vůbec k ničemu není. A navíc to strašně zdržuje ty naše zákazníky. No. To si nemůžeme dovolit. Mm-hmm. No jo, ale porušujete zákon. No a co s tím teda uděláme? Nešlo by to nějak vyřešit?
Jo, tak to by určitě nešlo. Helejte, já jsem úřední osoba. Tyhle věci já nemůžu. Já postupuju striktně podle zákona. No a co nás teda čeká? Tak ta sankce je poměrně jasná. 500 tisíc pokuty a okamžitý uzavření provozovny. 500? Nový zákon. Sorry, jako. Který vůl tohle vymyslel? Helejte, počkejte chvilku. Prosím vás, počkejte chviličku, počkejte, jo? Dobrý den. Moniko, máme průšvih. Ale jaký pak? No to EET. No, já jsem vám říkala, že je na to nový zákon. A vy pořád kam na nás židy s novým zákonem. Ale teď vy víte, že na tu elektroniku nejsem. No. Až je všem v sobotu. Dobře, ale já jsem si to nevymyslela. Díky moc, mějte to hezky. Hezký den. A víte co? Mně to vlastně může být úplně jedno. Já tu stejně od zítřka nepracuju, takže mě je to úplně fuk. Ale dneska tady ještě pracujete. Tak mi s tím pomožte. No tak možná, kdybych dostala prémie, tak by se mi líp přemýšlelo. Klidně dvojitý. Já vás beru za slovo. No tak už pojďte. Ale, pane kontrolor, tak... Snad byste nechtěl nějaký hloupý účty, co? Ale, pane kontrolore, vy jste takový čípáli. Šikovná holčička. A na řadě je vyhlášení vítězů soutěže z minulého týdne. Ptal jsem se, od kolika hodin budeme vysílat první díl seriálu Benzínka. Správnou odpovědí byl čas 22:20. Soutěžní výhry tento týden oprávněně putují k paní Alžbětě Strachové z Kladna, Ivetě Krachtové z Pardubic a Janu Pražákovi z Třeboně. Všem výhercům gratulujeme. A tentokrát by nás zajímalo, jestli víte, jak se jmenuje svým občanským jménem herečka, která stvárnila hlavní roli v seriálu Esmeralda. Své odpovědi posílejte na e-mail soutěž@televizerelax.cz nebo je volejte na naší horkou linku 596 969 133. Do své odpovědi nezapomeňte připsat své kontaktní údaje a telefon. Výherní balíček plný zajímavých předmětů od televize Relax získají vždy první tři autoři správných odpovědí. Nejenom mezi lidmi, ale i mezi zvířátky dochází každý den k dojemným příběhům. Pojďme se podívat na úžasné video, ve kterém se zvířátka navzájem adoptovali. Pořad Halo, tady Relax je u konce. Pojďme se společně podívat, co jste dneska viděli. Ukázali jsme vám, na koho se můžete těšit v nedělním vydání Poslední zhasne. Nalákali jsme vás ke sledování megakoncertu Rádia Čas. Vyrazili jsme společně na pivobraní. Rukou malých poctivých pivovarníků, se srdíčkem na pravém místě a láskou k dílu. Cestovali jsme po Česku s relaxem na špacíru. Ahoj, Laurinko. Navnadili jsme vás na velkou letní soutěž s Natálí Oreiro. Odpovídali jsme na vaše dotazy. Představili jsme si dalšího hosta, sedmi pádů Honzy Dětka.
Řekli jsme vám více o sitcomu Benzínka. Strašně zdržujete naše zákazníky. No jo, ale porušujete zákon. Který vůl tohle vymyslel? Zasoutěžili jsme a rozdali výhry. A na závěr jsme si ukázali, jak se zvířátka mohou adoptovat navzájem. Pořadu Halo, tady Relax, už je to všechno. Dětem přeju krásné prázdniny a vám všem dobrou podívanou i v létě na televizi Relax. Pište, volejte, mailujte, za týden na viděnou.